So let's get down, bass. Za 24 hodin budu sedět na potítku a budu za 5 minut zkoušet nás češtiny. Bitch, what? Já nechci. Máme 15. května, 16 hodin a asi 30 minut, nevím. Každopádně od 6 od rána, nebo v 6 jsem se zbudila, od 7 od rána, ležím v učebnicích a snažím se si opakovat všechny okruhy a udělat se v tom nějaký systém, protože zatím jsem se jenom učila, opakovala. Ale dneska jsem si řekla, že se všechny přečtu, abych ten text aspoň prostě viděla a abych se na to nějakým způsobem třeba vzpomněla, když úplně nebudu vědět, až se vytáhnu zítra. A je mi z toho docela špatně, no. 110 otázek, ještě mi jich zbývá teda 40 zopakovat, což už je jenom angličtina a němčina, takže to asi nebudu ani opakovat všechno, jenom nějakou Austrálii, Kanadu a tyhle ty věci. A ještě výpočty a účtování, protože na to účtování jsem se docela solidně vykašlala a mám z toho strach. Já prostě zítra maturuju, já to prostě nechápu. Hroutím se z toho a je mi úplně špatně. Cítím se úplně nechutně, mám vlastní vlasy, takže se těším, až se vykoupu. Teď si jdu udělat něco k jídlu, protože jsem dneska nic moc nejedla, ani na to nemám chuť, každopádně něco malého si teď udělám. A jdeme se vrhnout na ten zbytek, ať můžu jít dneska brzo spát, třeba v 9, protože stejně vím, že v noci nebudu moc spát, takže se třeba zbudím stejně ve 4 a že ve 4 vstanu prostě. Protože v 8:10 si tahám jako první otázku. První maturitní den a já jdu hned jako první. Mám spoustu historek z víkendu, kdyby vás to zajímalo. Tak. I got it! Lidi, I got it! Já mám maturitu, se skvělýma známkama, jsem spokojená. Jak maturita probíhala, asi vás to hrozně zajímá, já teď nemám teda moc času, protože pro mě jede kámoška. Takže jdeme oslavovat, každopádně my jsme teda maturovali teď dopoledne 3 a odpoledne 3. Měli jsme to z naší školy vlastně úplně jako první za sebou, protože jsme maturovali jako první. A maturovala jsem teda z 5 předmětů z ekonomiky, z účetnictví, z angličtiny, němčiny a češtiny. Z účetnictví jsem se vytáhla jedinou otázku, kterou jsem fakt nechtěla, a to byla 4. účtová třída, kterou jsem dala na jedničku, absolutně nechápu jak. Ekonomiky jsem se vytáhla daňovou soustavu, to jsem měla na 2. Z češtiny jsem se vytáhla Chrám Matky Boží v Paříži od Viktora Huga, to jsem dala na 3. Angličtinu Czech Republic, to jsem měla za 1. A v němčině Teplice, no, což bylo takový blbý prostě téma, jako namluvení v němčině, ale a 2. Z praktický jsem měla 2, ze slohovek z češtiny 2, ze cizích jazyků 1. A tak no, mám maturitu prostě, já to nechápu prostě. Já mám takovou radost. Nechápu. Byla zbytečně hrozně nervózní, vůbec se nestresujte, mě se při té první, pak už to bylo dobrý, ty ostatní zkoušky, ale ta první čeština, hrozně se mi klepaly ruce, nohy, takhle mi bušilo srdce. Bylo mi špatně od rána, úplně na zvracení. No, já jsem hrozný stresař, bylo mi fakt špatně, ale lidi, nestresujte se, je to fakt úplně zbytečný. A je to fakt dobrý, ta atmosféra byla dobrá a ty, co budete maturovat v následujících dnech, tak vůbec se ničeho nebojte, vůbec. Tak dobré ráno, dneska máme úterý a řeknu vám, to je takový krásný pocit ráno vstát a nemuset se učit, nemuset jít do školy, nemuset vlastně vůbec nic s tím pocitem, že už máte všechno za sebou. Každopádně, máme teda relativně ráno ještě, já jedu s mamkou do Ústí, protože jede k doktorovi, tak jsem jí slíbila, že pojedu s ní, když už budu mít po všem. Jinak můj dnešní outfit, top je ze Zary, džíny jsou z CAčka a takový kabátek, přehoz je z New Yorku. My
jsme teď teda přijeli dom a já jsem se byla vyzvednout ještě na zásilkovně balík od Actinu, protože mi došel včera a včera jsem ho nestačila vyzvednout, takže jsem doplnila právě z Actinu nějaký zásoby. Objednala jsem si tenhle ten protein, já ho sice ještě mám asi polovinu, ale řekla jsem si, že si ho vezmu do Foroty, protože jakmile se přestěhuji do Rakouska teď, tak Francesco mi ho bude pít taky, tím pádem ho budu mít o hodně rychlejš pryč. Takže jsem si vzala ještě jeden, je to ten od Jim Beamu, vanilkovej, nejlepší za mě. Pak jsem si koupila trhačky do fitka, který jsem chtěla využít dneska, ale bolí mě noha, takže dneska si úplně spodek cvičit nebudu, spíš se dám dneska vršek, ale těším se na ně, jsem na ně zvědavá. Pak jsem si vzala do Foroty ještě tuhle granolu, já ji taky ještě mám, ale je to fakt nejlepší granola a hrozně rychle ubývá, takže doporučuji tuhle tu. A pak tu mám dvakrát, ještě jsem si vzala tohleto máslo z Actinu, je to tenhle oříškový krém s čokoládou a je to za mě úplně nejlepší máslo, co na Actinu je. Je fakt hrozně dobrý a pro ty, co máte rádi čokoládu, tak doporučuji. Jinak všechny tyhle ty produkty najdete u mě v popisku videa nebo pod odkazem actin.cz/jance. Tam najdete všechny tyhle ty produkty a když nakoupíte přes ten odkaz, tak mě tím podpoříte, protože mám kredity vlastně z vašich nákupů a díky tomu já můžu nakupovat tyhle ty produkty a zkoušet je pro vás. Teď budu mít hromadu času, takže se těším, až vám natočím ve Vídni nějaký recepty, nějaký what I eat in a day a takovýhle videa, na který teď prostě konečně budu mít čas. To je tak super pocit. Já jsem byla po 10 dnech ve fitku a cítím se skvěle. Tak hrozně mi to chybělo, prostě ten pohyb. Milu. Každopádně teď teda jedu ještě vyzvednou balíček, protože moje do 7 a je 7:15. Takže stíhám naštěstí. A pak jedu dom. Jelikož mi přišlo hrozně moc dotazů na maturitu a já vím, že vás to některý pořád ještě čeká, ať už prostě tenhle týden, příští týden, nebo až na konci měsíce, tak jsem se rozhodla, že to asi jako shrnu, že to nebudu odpovídat na stories na Instagramu, ale že vám tady o tom trošku popovídám. Já se tady kouknu na nějaké otázky, co jste teda psali. Co jsem si vytáhla, vám říkat nebudu, to jsem vám myslím řekla už včera. Co si dostala ze známky? Dostala jsem 1, 1, 2, 2, 3. Takže já jsem spoko. Čeho jsi se nejvíc bála u maturity? Jo, asi toho, že budu mít okno, že si fakt nespomenu, protože já jsem se fakt učila hodně. Fakt intenzivně jsem se připravovala a bála jsem se toho, že budu mít okno, protože pokaždý, když jsem si řekla třeba random nějakou otázku, tak já jsem fakt jako nevěděla doma, myslím, když jsem si to řekla. Ale u té maturity, jakmile jsem si to vylosovala, tak jsem věděla a vůbec nevím jak, takže vždycky mi právě všichni říkali, vybaví se ti to ve správnou chvíli a mě prostě nebudeš vědět jak a já jsem jim prostě nevěřila, ale je to pravda. Takže pokud se učíte, tak se nemáte vůbec čeho bát. Jak dlouho před maturitou jsi se začala učit? Já jsem se učila v podstatě celý rok, protože my jsme z těch maturitních témat vždycky psali písemky a hodně často. Takže řekněme jako od září ty maturitní téma jsem fakt jela, ale intenzivně jsem začala od 1. dubna, kdy jsem chtěla za celý duben až do posledního dubna projet úplně všechny otázky od A prostě do Z ze všech předmětů, což se mi taky podařilo. Takže pak ty 2 týdny, vlastně od toho 1. do toho 15. jsem jela najednou 7 otázek denně, třeba z ekonomiky, 2. den 5 otázek z češtiny a takhle prostě jsem si to rozvrhla, abych si zase zopakovala ty všechny za těch 14 dní. Ale já vám pak natočím i nějaký video jako o maturitě pro příští maturanty, jak jsem se připravovala, jak to celé probíhalo, takže to vám shrnu až tam. Kdy se stihuješ do Vídně? V pondělí jeden pravděpodobně, Francesco přijede o víkendu, takže musíme všechno zbalit. Tak nějak auto teda nechám týden tady, protože potřebuji vyměnit gumy ještě a tak. Takže pojedem za tím jedním a myslím si, že to ani nevejde právě do toho jednoho auta, takže pak přijedu zase zpátky za týden, stejně budu se přebrat vysvědčení a až pak pojedu autem svým. Takže vlastně v pondělí oficiálně, ale ještě se pak vrátím. Jak se cítíš po maturitě? Cítím se strašně dobře. Ještě jsem se to podle mě neuvědomila, uvědomím si to, až asi budu přebírat to vysvědčení s těma deskama. Je taková svoboda ráno vstát a nemuset se prostě učit. Nemuset vlastně nic, já mám teď tolik plného času, že já vůbec nevím, jak s tím časem mám naložit. Je to hrozně divný a přeju vám všem tenhle pocit, protože ten pocit je fakt nezaplacený.
Hodně se tady ptáte, co teď, tak teď se budu stěhovat teda do té Vídně. Máme byt, máme všechno, máme ty objednanou skříň, která má přijít, takže akorát včas. A 11. července nastupuji do práce, takže jsem na to zvědavá. Doufám, že to bude tak, jak si to představuju. A jsem trošku nervózní, no, nebo takhle, zatím to na mě ještě nedolehlo, pak budu nervózní, až budu nastupovat. Ale jsem zvědavá, no. Už jdu jako do dospěláckého života a přijde mi to hrozně divný, protože na tomhle kanále jsem začínala jako 11, prostě 12 letá holčička, která má ráda Violetu, prostě najednou jsme tady. Je to hrozně divný, je to hrozně divný. Hodně se tady ptáte, jak probíhá maturita, ať už je to prostě, ať jsou to lidi ze Slovenska, nebo ať už to jsou mladší ročníky. Maturita vlastně probíhá tak, že vy nejdřív píšete, nebo u nás na škole probíhala tak, že nejdřív píšeme praktickou zkoušku, což je 6-hodinová zkouška dohromady a vy za těch 6 hodin musíte stihnout napsat 2 úřední dopisy v češtině, jeden úřední dopis v angličtině, vypočítat příklady, já jsem měla výsledek hospodaření, odpisy, sociální, zdravotní pojištění a tak dále a pak založit firmu v ekonomu, což je program, hodně lidí má pohodu, my máme ekonoma, vzaný zaměstnance, zaúčtovat plno faktur. Jenom ten program jsem prostě dělala asi 3,5 hodiny. To byla první zkouška, z toho jsem se dozvěděla taky známku až včera a to jsem měla za 2, takže jsem hrozně ráda. Pak jsou didaktiáky, ty jsou státní a ty dělají teda všichni ve stejný den. To je vlastně takový prostě souhrný test prostě asi na 12 stránek, kde jsou hrozný kraviny, když tak já mám na linku didaktiáky, co jsme měli tenhle rok dolů do popisku, můžete se podívat, jako co se tam nachází. Byl fakt těžký, ten didakták z češtiny byl fakt těžký, ale dala jsem ho hlavně, že to je pozitivní, takže dobrý. Ale to samé je vlastně z angličtiny, plus já jsem se tam přehodila ještě nepovinnou němčinu. Pak jsou teda slohové práce, ty teď asi 2-3 roky nebyly, my jsme je psali po covidu jako první. Takže slohové práce, angličtina, němčina, čeština. Já jsem zase měla tu němčinu navíc. A včera byly ty ústní zkoušky. Byly ekonomika, účetnictví, čeština, němčina, angličtina. Vlastně probíhalo tak, že já jsem tam přišla na tu 8. Vlastně já jsem byla ráno, maturovali jsme 3 lidi ráno a 3 lidi odpoledne. Já jsem tam přišla a v 8:10 jsem si tahala první otázku z češtiny. Vytáhla jsem si 18, byl to chrám Matky Boží v Paříži a tak jsem měla 20 minut na potítku. Na tom potítku jsem se snažila si vypsat jako všechno, co jsem si pamatovala o tom období. Pak si musíte přečíst umělecký text, což je výňatek z toho díla, musíte to zařadit, kde tak cca se to v tom díle nachází. A pak tam je ještě neumělecký text, musíte říct, jakoby, co to je za slohový útvar a tak dále. Vlastně 15 minut mluvíte. Učitelé napovídají, nebojte se, napovídají, i jakoby se hodně ptají, takže nemluvíte celých 15 minut jenom vy sami, což je prostě dobrý, že vlastně uteče to hrozně rychle těch 15 minut. Vy si řeknete, jako, co tam budu říkat 15 minut, ale ono to uteče jako takhle, ani nevíte jak. Pak jsem měla 30 minut čas mezi každým předmětem a pak jsem si tahala další, rok bylo účetnictví. To jsem si vytáhla 4. účtovou třídu. Už nevím, co to bylo za číslo, ale bylo to hrozný, když jsem to viděla. To byl nejhorší téma, jediný, co jsem nechtěla. Ekonomice a v účtu je u toho ještě daný příklad, takže vy musíte na počítku stihnout jak ten příklad, tak si napsat vlastně to téma, co jste si vytáhli. Já měla cash flow, peněžní tok, takže jsem si to rychle spočítala. Pak jsem si vypsala, co jsem viděla k tomu tématu a nakonec za 1. Tom angličtina, to vlastně to se probíhá stejně, tam u toho jsou 4 části, nebo my jsme to tak aspoň měli, že vlastně první část je, že se představíte, řeknete něco o sobě, pak ona se vás ptá na nějaké otázky k tomu tématu, vy musíte odpovídat, potom mluvíte o tom tématu a potom je ještě business English, jo, a ještě musíte popsat obrázek. A tam jsou 2 obrázky a vy si jeden z nich vyberete a musíte ho detailně popsat. Já jsem tam měla zrovna Václavské náměstí, protože jsem se vytáhla Czech Republic, takže jsem popisovala, jako, že tam jsou turisti na tom obrázku, že tam je vzadu muzeum a tak dále, takže tak a pak mluvíte ten zbytek času o tom tématu, co jste se vytáhli. A ještě Business English, to jsem dostala takový papír, který jsem, takový pracovní list, který jsem musela doplnit, já tam měla zrovna offer, takže jsem to musela popsat, musela jsem doplnit ty chybějící slova a tak dále. Takže tak, němčina probíhala úplně stejně, to jsem si vytáhla Teplice, což bylo debilní téma na němčinu, to si budem. A pak byla ekonomika, to jsem si vytáhla daňovou soustavu, to jsem byla ráda, protože to mi docela jde daně.
A u toho byl příklad taky vlastně na DPHčko, takže to jsem spočítala hned, dobře. Daně jsem taky nějak odříkala, to mi dali za dva. Takže jsem spoko. A to byla vlastně celá maturita, potom si nás tři zavolali. Dali nás do řady přesně, jak jsme šli za sebou, takže já první, pak spolužák, pak Vicky. A předseda čet ty předměty postupně a říkal známky. To byla asi jako nejlepší chvíle mýho života, když řekl, gratuluji, prospěla. Takže to mi úplně vyskočilo srdce a jsem tak hrozně ráda, že to mám za sebou. Přeju všem prostě hodně štěstí, co to děláte a vůbec se nestresujte. Fakt není vůbec proč. Já jsem se stresovala úplně zbytečně a úplně zbytečně prostě jsem se nervovala, ničila jsem si psychický zdraví a teď vlastně vidím, že vůbec nebylo proč. Asi tohle video už ukončím, abych to nechala jenom jako takový prostě samotný video o mých pocitech z maturitní zkoušky a budu teď točit nový vlog a bude to vlastně můj poslední týden jako v Čechách, jako doma a musím začít nějak pomalu balit, mám na to teď středu, čtvrtek, pátek, víkend moc nevím, to spíš jako budeme na chatě a tak. Každopádně děkuju, že jste dokoukali tohle video až do konce, ještě teda přeju všem maturantům, kteří jste ještě nematurovali, hodně štěstí a těm, co to máte taky za sebou, tak gratuluju. Pokud jste dokoukali tohle video až do konce, tak mi napište do komentářů hashtag to the end a určitě mi napište, kdy maturujete, jestli teď někdy nebo až příští rok. Mějte se krásně a vidíme se u dalšího videa. Pa, pa!